Pokud potřebujete stavební oplocení, může to rychle začít vypadat takto. Typické 3metrové ploty jsou při nakládání zvládnutelné asi jako slůně. Jeden člověk to prostě nezvládne. Ani na valník se moc nevejdou. A aby byly vaše těžké ploty stabilní, potřebují samozřejmě těžké betonové patky, což zvyšuje nejen možnost vážnějších zranění vašich zaměstnanců, ale i vyšší náklady na dopravu. Řešení: ploty o výšce 2,20 m od Bauzaunwelt, největšího online prodejce stavebního oplocení v Německu, jsou nejen praktičtější, ale i lehčí. Na valník je naloží jeden zaměstnanec, s tím ušetříte čas při nakládání a vykládání a s lehčími betonovými patkami dlouhodobě chráníte zdraví svých zaměstnanců i svou peněženku díky nižším nákladům na dopravu. Kratší ploty také znamenají větší stabilitu plotové řady. Ta je flexibilnější a lépe tlumí nárazy. Zásilky doručujeme do 2 až 10 pracovních dnů. Na vyžádání je k dispozici také kombinovaný balíček s 15 zábradlími, betonovými patkami a spojovacími svorkami. Připojte se k více než 50 000 spokojených zákazníků a objednejte si přes naše webové stránky ještě dnes.